Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u 46. partu na hru Cyberpunk 2077. A teďko tady máme takový menší dilema, protože jsem tady na cestě k nějakému questu pro ty naše milí nomády od Aldecados, ale zase mi volá ta korpoženská od toho cápka, co si myslí, že Ježíš a chce se nechat zabít. Rachel? The Passion Project, BD? Oh yeah. What's up? We've got a crisis on our hands. Could really use your help. Stevenson's had a breakdown. Nothing any shrink can do about it. Can you come here to the studio just to talk to him? Okay. Fine. Sure. On my way. She said she'll come. Thanks, V. Jo, ale víte co? Fuck it, už jsem tady. Nejdřív půjdu za těma našema Aldecados a potom tam za tou ženskou, protože well, Aldecados se ke mně aspoň nechovali jako kreténi. Na rozdíl od té ženský, takže jo. Go check Alice's pile. There's still quite a bit there. Thanks. May they find peace. May they find peace. Lap si tady radši označím. Jen tak pro jistotu. Hey, V, come here. Čau, jak je? Little closer now. Hey, Mitch. You doing okay? Yeah, I'm doing all right, but meh. So many dead. So many of them good friends too. Do you know what it's like to lose your best friend? Name was Jackie. How'd he go? Like everyone goes in Night City. Anyway, come on. Help me out with something. What? Some loose ends. Final goodbye. I don't much want to do it alone. Okay. Okay. I'll help. Come on, then. You're okay behind the wheel, right? Yeah, and? We're going for a drive. And where? I can tell you're a city girl. You want to know everything. Now, yesterday. A little patience, V. Here in the Aldecados, it all stays in the family. Used to be Scorpion's, that rig. Now she belongs to me. And my old girl's right next to it. Nice wheels. Both of them. Damn right. Out here, those wheels are our life. I'll take Scorpions, you hop in the other. Okay, come here, Em. Seriously, where are we going? One of Scorpion's favorite spots. I owe him one, V. Proč ne jenom jedním? Why don't we just take one? Because we need two. Shit. You're about as useful as a data term helpline. You'll see, V. Trust me. Tak jo, tak jedem. All right, let's go. Let's hit the road. Follow me. Okay, Mitch, okay. You hear me? Yep. But more driving, less talking. Tak jo, ale docela hovno vidím. Tak. Sun on my face, wind in my head. Perfect. Fuck it. No, oh, hey. Haven't seen you in a while. Not a fan of funerals. You and death don't really mix. Say that like it's my fault. Never asked Saburo to put me on that fucking chip. Or for you to slot it in your head. I hope this place isn't too far. Speaking of, where are we going? Not a clue. My, what a good little girl scout. So trusting, so accommodating. It's for Scorpion. His last wish or something. That good enough for you? Great. Never a dull moment. Fuck. To je zlo, jak to, že nic nemůžu vidět. Oh, takže já se můžu koukat z okna, ale nemůžu se koukat před sebe.
jail. Copy. Jo, protože přesně takhle kurva okna fungujou. Můžu se koukat doleva z okýnka, nemůžu se ale koukat z pravýho okýnka. Okay, copy. Ani kurva z čelního skla. Co to má kurva bejt? Fuck it. To se vážně nedá. Oh, to jsem to ani nemusel přepínat. Ale okej. Mitchy. Holy shit. Mitch, what the hell? Relax, V. It's what Scorpion wanted. He wanted you to stuff him in the trunk like a spare tire? No, he wanted me to take him here and send him off with a bang. We set him up behind the wheel, douse the car, then light it, let him fly off the edge. No, jestli to takhle fakt chtěl, tak bychom to asi měli dodržet, ej? I mean, if that's what Scorpion wanted. He did. Said it a million times, if he said it at all. Grab me that can, will you? Okie dokie. Here you go. Great. Go ahead. Put it in the passenger seat. See, the driver's already behind the wheel. No point wasting time. Another hour or two and he'll puff up like a balloon. Right. Shall we get this show on the road? Let's do it. Hell yeah. I already got a rag in the can. You light it. I'll start the car. Tak jo. Počkat. Kde? Ah, tady. She's burning! Quick, before she blows! May the road be kind to you, friend. Myslíte si, že je mrtvej? Chápete? Out with a bang. Reference na Mafii jedničku. Soot and ash, that much remains. No, jestli nebyl mrtvej předtím, tak teď už je. Jasně, pivko bych si dal. Sure. I'll drink to a send-off like that. Well, come on. Takže jo, jsem si dal, vole. Ah, nothing like a good cold one. Agreed. Proč vlastně Škorpion? Hey, speaking of, where'd that nickname come from? Scorpion. Funny. You know, I haven't the slightest idea. Never asked him. He a Scorpio or something? Maybe he had a big stinger. Scorpion, you old bastard. I'm gonna miss you, man. Mitch, why me? Why did you ask me to help? Ah, oh, you seem like a good egg. I'm serious. I don't know. I guess the fact that I'm still here to send him off right. That's thanks to you. Your paths crossed, just for a moment. But damn, was it the right one? Listen, there's a few things of his you ought to have. Like this little good luck charm. Go on. It's yours. Oh. Proto se mu říkalo Škorpion. Protože ten parchant hrál Mortal Kombat. What is it? Not a clue. Scorpion always had it on him. No idea why. Listen. I'm gonna sit here for a while, all right? Brood in peace. Understood. I'll be off then. Sure. Listen, if you want, you can take my car back to camp. Whatever works for you. Oh, and, thanks, V. For today.
And for getting me out of that shit back then, too. You're all right. You're really all right. Okay. Tak jo. Kde je moje motorka? A, nebo auto. OK, ale zavolala nám už ta ženská... no prostě z toho PVčka. Že má nějaký problém, tam ten bastard. A hej. Tak to jdeme vyřešit. Leda, že by nám po cestě zavolala panám, protože vol, to má potom jasnou prioritu, ne? Takže jo, time skip. OK, jsme tady a panám nám ještě nevolala, takže... Jo, fuck it. Rachel's been waiting for you. Ježiču, a v poho? What's going on? Joshua all right? Don't fucking know, don't fucking care. Get in there. Proč ta demonstrace? Some people didn't like the idea of recording somebody's agony road. Bunch of killjoys, that's all. Billions are gonna watch the brain dance. Studio's not afraid of a scandal? Getting caught up in it? You kidding? Scandal's what they live for. I'd be out there too if I could be. But I got a family to look after, and the job's what it is. Okay, takže kam mám jít? Where do I go? Straight down this street, building with the officer out front. Thanks. OK. Jo, jaké? Všechno dobrý? To doufám. Hej, jaké? Potřebuju dovnitř. Thought you look more, I don't know, professional. Whatever. Get in. Víc profesionálně? Co na tadyhle s tom není profesionálního? To mi někdo kurva vysvětlete. Víc profesionálně. Don't worry, Olga, we'll mrcha. Trust me. We'll be on schedule. Helps on the way. Finally. We're late. Stevenson's been asking for you all day. He's in his dressing room. Go talk to him. OK. Ale uvědomuje si, že jí to taky můžu dost solidně sabotovat, že jo? Wanted to see me? I wanted you by my side when my soul departs this world. I have no friends, no family. Only strangers as my company. Still a set on scrolling this brain dance? I am more determined than ever. Ten je nám tom dost v prdeli. Yeah. Know what I think? You're a true rebel. A revolutionary. I don't understand. Want to give people something true. Something real. Studio thinks they found a sucker to make a fat buck on. But you're using them. You're gonna change the world. I... never thought of it that way. I am so afraid. Will you pray with me? A prayer of your choice. Já nejsem moc na to modlení, ale jestli chceš, tak jdi do toho. Don't want to pray. But I'll be right here by your side. Breathe in me, O Holy Spirit. That my thoughts may all be holy. Act in me, O Holy Spirit, that my work too may be holy. Draw my heart, O Holy Spirit, that I love but what is holy. Strengthen me, O Holy Spirit, to defend all that is holy. Guard me then, O Holy Spirit, that I always may be holy. Amen. Joshua? This is it. My time has come. I want you to walk with me. I'd like you to wield the hammer. Nail me to the cross. Please. Tak jo.
Kurva, vážně jim to chci sabotovat, ale... Jako... Joshuovi vážně nemůžu říct, ne. All right, Joshua. I'll do it. Thank you. Ten se vážně bojí a seriózně potřebuje moji pomoc. Let's do this. You're gonna have to say some lines. A few. We'll put them up on the prompter for you. A něco mi říká, že kdybych odmítnul tady mu pomoc, tak by akorát ti skurvený korpoši najali nějakýho psychopata, který by ho k tomu donutil. Takže, jo. To asi nemá být nějaká historická rekreace nebo znovu udělání nebo dokumentování tadyhle z toho. Co? To má být prostě další ukřižování. Protože, vel, jinak bych tam nešel v tadyhle z těch hadrech a neměl bych to kladivo, který tam bylo. Do you not fear God? You stand condemned under the same sentence. Fuck, to proč je to kladivo neviditelný? Mnohem lepší. Father, forgive them. For they know not what they do. We are punished justly, for we receive what our deeds deserve. But this man has done no wrong. Remember me when you come into your kingdom. Truly, I say to you, today you will be with me in paradise. Father, Father, into thy hands I commit my spirit. Amen. Fuck. Jako, udělal bych nějaký vtip na to, že to je cápek na velkým téčku, nebo nějaký jiný vtip na úkor křesťanů, ale... Shit. Je to takhle přímo. Úplně všechno, plus ještě nějakýmu cápkovi, kterýmu jsme měli kurva pomoct. Jo, mám z toho docela jiný pocit. Neznamená to, že ze mě bude křesťan jenom protože jsem viděl nějakého cápka umřít na velkým téčku. Ne, to zase ne. Ale i tak, je to docela divný. OK? Probably my hardest gig that, but I got through it. What now? Going home, where I'll sleep for 2 days straight. Be in touch about your compensation soon. OK. Be waiting for your call. Yep. Later. Fuck.
No měj se, vole. Uvidíme se v záhrobí. Tak jo. Co máme dál? A tady jsem definitivně někde něco ještě viděl. Ale kde? Oh, tady něco. No tak jo. Co to kurva? Proč tam? Oh, protože tady jsme ve studiu a tady není žádná legit silnice. A, to dává smysl. Every BD star like her thinks she's the next Lizzie Wizzy. Come on, Chum. What's wrong with Casillo? She seems nice, you know, in a friendly next door neighbor kind of way. Proč jsem teďko držel hubu? Já už nevím. No každopádně, buď to se uvidíme tamhle u toho vedlejšáku za 4 kilákej, a nebo mi někdo po cestě zavolá v tom případě. Kurva, jaký zase zločin! V tom případě zase zruším timeskip a poslechneme si, kdo nám co kurva chce, takže jo. Yeah. Well, mám to tady pozastavený a jak můžete vidět, tak jsem na dálnici, což znamená, že tam ještě nejsem, což znamená, že mi volá Penem. P, do you have a moment? Need to talk? I mean no longer moment. Can you come by the camp? I have a problem. Ty voláš mě? Got a problem and you're calling me? Thought you rejoined the family. Well, I... Yes, I did, but I thought... I suppose that means you're not willing to come, am I right? Whoa, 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 jsem na cestě, klídek, holka. On my way. Phew, thanks. That's good to hear. Give me a little more intel. What's your grief? Well, it would be better to... Let me guess. Saul, right? You know me well. Mm-hmm. See you soon. Jo. Neříkej Saulovi! Proč mám takový pocit, že v angličtině to je better not tell Saul, nebo call Saul? Protože to je potom jasná reference na ten skurvený seriál, který je by the way docela, je to jako Breaking Bad, ale ne tak úplně. Jako, well, je to o tom skurveným právníkovi, který tam podle mě nebyl moc zajímavý. Ale i tak, docela interesantní seriál. Furt lepší, než kdyby ho neudělali. Ok, co je tady za problém? By the way... Oh, Regina! Kyberpsychouš! Hey V, a truck hauling cyberware crashed in the Badlands. It's top grade chrome, but the NCPD's not in much of a hurry. Hmm. Tells me they suspect the cyber psycho's the cause, and it's got them spooked. Check it out, but no killing if you can help it. Jo, protože to nemohlo být z toho důvodu, že jeden z nich byl našrot. No každopádně, tý Penem, tak tý sice pomůžu, ale to bude až v příští epizodě, protože tadyhle ten kšeft pro ní je docela dlouhý. A chtěl bych ho vážně dát na jeden zátah, ok? Hm, what's this? Tak jo, nějaký stopy, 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 stopy. Tady. Hm, masný flek. Zvláštní. Lap, mám tu pistoli, že jo? Jo, dobrý, mám tu pistoli. A mám taky i sniperku T-Panem. By the way, máme tady sniperku, která se jmenuje Overwatch. A silovou pušku, která se jmenuje Widowmaker. Yep. Přesně tak. Overwatch a Widowmaker. Oboje reference na stejnou hru, která se jmenuje Overwatch. Fuck. Oh, našel jsem našeho kyberpsychouše. Tak jo, definitivně bych mu chtěl co nejrychleji vyřadit ten skurvený štít.
A, do hajzlu. No nic. Já jsem posral. Tady jsem. Oh shit, on ví. On to ví, on to ví, on to ví. OK, zase chill, jo? Chill, hermano. Já, kurva. Jo, takže zase oběhnout. Co? Tak. Kurva. Přestaň se hejbat. Kreténe. Co? Co to? Kurva, tyk jsem měl plný životy. Je nějaký bullshit. Tak jo. Je vidět, že si Parchant chce hrát tvrdě. Hola, vážně až tady? Já ty si ze mě prdel. Oh, asi už vím, co mě předtím sejmulo. Rychle jen stav obrovská nádrž. Kurva, skvělý. OK, ale jsme tady zpátky u tadyhle toho skurvenýho kyberpsychouše. No tak snad to tentokrát už půjde o něco líp. Fajn. Jenom si ho tady označím, jen tak pro jistotu. Judy? Hej, Kalabasita? Co to kurva? Ještě pořád si hraju s tím naším PVčkem. Našel jsem fotku, která by se ti mohla líbit. Oh, damn. To vypadá fakt kurevsky dobře. Jsem rád, že se ti to líbí. Já nevím, mně se to líbí. Možná si to zarámuju a pověsím na zeď. Možná bych pro tebe mohla udělat to samý. To kurva rozhodno, pádně. Jak fajn, pošlu to, až to bude. Okáčko, nebudu tě zdržovat, zatím se měj. Jo, by the way, předtím, než jsem ještě stihnul dát nahrávání, tak Judy nám psala, že už ladí to PVčko, že to je kurevsky těžký, ale kurevsky dobrý. Že jo. Kurva, tady jsem se chtěl vzít trošku víc stalt, ale oh well. Jak kurva. Co tvého toho škráblo? Ha. To protože to nebouchlo. Nope. To prděle. Jak to, že mu to nic neudělalo? Já si od toho byl dost daleko, co? Kurva. Fakt, proč nemůžu nahoru? No konečně. Shit! Ne. Kurva. Tiraj zlo. Já tady mám nahánět tebe, ne naopak. Fajn, musím mu ze všeho nejdřív vyřadit ten skurvený štít. Up. A dobrý. Zase, že už je vyřazený. Tak to teďko bude něco snaží, doufám. Ouch. A můžeš mě už přestat takhle nahánět, ty vocase? Čit. Tady jsem, hovado.
Ne. Zase tady jen to skurvený nahánění. Ani skurveným vomilem kreté, ne? Oh shit. Fuck. Shit. Do psí prdele. Kurva, člověk by čekal, že když mají na sobě takovýhle gear, takže nebudou nějak extra rychlí, ale kurva, tady Hansen zmrt dokáže sprintovat. Jo, hejzlu, jsem vážně kurevsky rád, že mám tadyhle tu smart gunu, jinak by to bylo o dost těžší. Já zbytek už asi rebu tadyhle s tou pistolkou. A kurva, přežilo to, že jo? Jo. Dobrý, přežil to. Aha. Tak jo, Regina, blablabla. Bude lepší, blablabla. Sol? Oh, ten sápek se taky jmenuje Sol. Čau. Ne? Oh, on byl od Aldecados. Jo, tak to už všechno dává smysl. Tak trochu. Ok, ještě si tady hacknu tadyhle z toho, protože já jsem zasraný netrunner. Takže 5-5, E9, F a PD. Ok, ale myslím, že... Ne, tak nic. Oh shit. Vola, pohledně dalšího kyberpsychouše, the fuck? Jak jsme už všechny kurva sejmuli. Teďko bychom akorát měli jít za ní a zeptat se jí, jak se kurva vede s tím jejím skurveným výzkumem. Co to, kurva? Ok, tak já teda přeskočím čas. No, vydá Regina. Hey V, haven't heard of any cybercycle attacks lately. I think it's time we put an end to our little arrangement. Drop on by sometime. We'll catch up in person. Ok, tak se uvidíme u ní. Ok, zrušuju tamsky, protože psal, píše Judy. Nezdar. Víš, co se rýmuje s Judy? Dudy. Jsi hrozně roztomila. Jsi v pohodě? Jsem zrovna s kamošema. Takže jsi na stračky. Oh, teďko nebude píše? Vážně? No, možná malinko? Malinko. Fotky nebo se to nestalo? Klasika. Fajn, tady máš. Oh, shit, já dostanu fotky. Judy? Judy? Ty fotky? Judy? Judy? Judy! Tak nic. Fuck? Pokud ti kreténi střílej. Nemám nejmenší páru, ale mám takový pocit, že je chci rozsekat. Takže jdeme na to.
OK, tak si rozsekám jednoho z nich. Tady Lens to byl nejlíp hozený granát v mý skurvený historii. Uhuhu. Vyřadit s ním tři cápky, který nemají nejmenší páru, co se kurva stane. Tak to je fakt něco. OK, a co tady mám udělat? Hola, nejsou oni od... kurva. Ti jsou od Mox. No, aj zlu, to kdybych věděl, že jsou od Mox, tak tak jim pomůžu, ale... Yikes. OK, co tady mám udělat? Nebo... Oh, nic. A tady je akorát označený, že tu je nějaká válka gangu, ha? OK, ale Judy? Už si poslala ty fotky? Judy? Kde je kurva Judy? A tady, Judy. Nope, furt nic. Ono pravděpodobně buď to za A žádný fotky ani nepošle, nebo za B mě se z nějakého důvodu nechtějí poslat. Takže jo, jestli vážně existují, tak... Oh shit, už je poslala. Jak se máš? Mám pocit, jako by mi někdo roztrhal... Ne, roztěl hlavou motorovkou. The fuck? Nechceš pomoct? Nebudu v pořídku. Jsem trochu unavená. Zatím jsem v něj. Jdu zpátky do postele. Než zapomenu... Něco jsem ti nechala. Ne, něco jsem ti sehnala. Nechala jsem ti to poslat do bytu. Ještě jednou sorry. Dobrou. OK. Tak jo. Tak se v příští epizodě ještě koukneme na to, co nám vlastně poslala. Ale počkat, stihla nám ještě poslat ty fotky, že jo? Že jo? Já, kurva drát! Ne, takže... Jo. Buď to jsou na netu... A nebo neexistujou. A podobně spíš neexistujou. Oh shit, Sentryna? Tak jo. Kurva. Regina, how do you describe Watson in one sentence? The Japanese built Kabuki, but the Chinese lived there mostly. North side used to be plated in chrome, now it's covered in rust. We have an entire aquarium full of corpos, and that's no metaphor. Know what all that comes out to? One sentence is never enough. That's Watson. Okay. How's things with Max? Not easy. Be surprised if it were. Guess he didn't like what you've become, huh? I didn't used to like certain things either. Still don't like them. But I learned how to swallow them. What's he gonna do now? Don't think even he knows that. Used to be immediate, didn't you? Not hard to guess, but I'll give you a point for perceptiveness. Why you stop? Never stopped, really. Information is a weapon, V. I just traded in for a larger caliber. Oh, okay. Co ohledně té kyberpsychózy? Wanted to tell me something? Just that I'm truly floored by your dedication. You didn't kill a single cyber psycho. I know how much easier and simpler it can be to take a life rather than save one. Really, V, nice work. Some of the cyberpsychotic have started therapy. Even if they can't be saved, at least maybe we'll learn more about the disease. Because I refuse to believe it's just some kind of cyberware overload. Who knows? Maybe I'll learn enough to write a piece on it. But anyway, the reward is yours. Thanks. OK, tak díky. Tak jo, ale jestli se nepletu, tak to je ještě jeden cápek, se kterým si budeme moc pokecat. Ej, ty bastarde. My damsel in distress. What do you want? Heard you and Reggie have your differences.
Care to be more specific? I saw what working together looked like with you two. Sabotage, clapping, murder. She's a fixer. Knew that. But I didn't realize how much she changed. I shouldn't have let you talk me into this. Got any plans? I'm not giving up on reporting. Well, it's your call. That's right. It is my call. Gonna stay here at least? Or what? If I don't, you'll come for me again? As long as the Eddies are right, huh? Klírek, princezno. How about a smile for me, princess? How about this, huh? At least you haven't blown your brains out. Say that's progress. Progress? You call this progress? OK, tak se měj, kreténe. No každopádně, dámy a pánové, tadyhle z toho bude už všechno pro dnešní epizodu. A je mi to uprdele. Když jsem to skončil? Jo, tadyhle se bude všechno pro dnešní epizodu. Já doufám, že se vám epizoda líbila, pokud ano, tak zanechte like, rozhodně to potěší. Uvidím se s váma, doufám, co nejdřív u dalšího partu, kde... Jo, půjdeme se podívat, co žere panem. A... Hej, pomůžeme jí s tím. Takže jo, máte se zase na co těšit, zatím se mějte a naserte si.